Ty je takýho chlastu tady? To se mi zrovna docela hodí. Protože tady máme tuhle svini! Čus. Vítejte u dalšího dílu na hru Half-Life Alyx. Vy moc dobře víte, kde jsme naposledy skončili. Valve by klidně mohlo dělat teďka hororovky, protože tohle to je něco neskutečného. Jdeš do hajzlu? Zale zpátky? Co to tam spadlo, co? Co to tam spadlo? Ty vole, jsem věděl, že ho přivolá, ty vole, tady ten... Tady ty schody... Schody, cože? Ne? Žebřík? Já jsem zmaten. Jsem zmaten, protože panikařím. No nic, každopádně, my musíme teďka hledat baterie. Pokud si vzpomínáte z minulého partu, tak máme tam takový ty tři generátory, do kterých musíme dát baterky, jako je třeba tadle. Ale předtím... Ty vole, co to je? Co to je za zrady prostě? Ty, vem tu flašku. Ty vole! Ukaž to. Yes! Yes! Tady tou chujovinu, když to máme na ksichtě, tak já potom můžu chodit okolo tady těch píčovin a nebudu kýchat, koukejte na to. Ježíček. Filtruju to. Filtruju to. Dobrý, tak jo, jdeme otevřít tady tu chujovinu, jo. Problém je v tom, že oni ty vrata vržou jako prase. Takže musíme být hodně opatrný. Ty vole, jestli sem půjde. Vypadni ho tam teď. Dobrý, on je. On je úplně blbej. Vole! Kriste, proč jde za mnou? Má jít tamhle! Nazbíráme se tam teďka ty luty dopředu. Jak se mu tam sype? Co to je, co? Co to je? A máme to tam ready. Teďka tohle to tady uvolníme, ať můžeme jít tady do těch dveří. Co je? Co je, bude, že neudělal žádný zvuk? Já ho nesnáším prostě. Tu já jsem se teďka tak lek toho vlastního stínu. Tu prčic. Varda klus páku. Vezmi si tohlento. A já si vezmu tohlento. Ty krávo, já jsem... Ne. Hop. Co mu je? Teď jsem neudělal nic! Co máš za problém? Běž do hajzlu! Luty! Sakra, já mám zem. Já mám reálnou zem blíž než to, než tuhle zem do háje. Tady mám nějaký vykalibrovaný. Dobrý, on jde do háje. Nejsou tady ještě nějaký lutešky, co bych tady tak mohl mít? Nope, ne, není tady vůbec nic. Jdu do hajzlu. Jdu pro to poslední blbou baterii. Já se rovnou tady nalákám, ať stráví volný čas tamhle. Hop. Jo, to dělá bordel tady ta věc, ono když to spadne? Ty vole. Healy nepotřebuju. Kašlu na healy. Oh nice. Tohle. Ne. Běž. Padej. Tam tím směrem. Vypaď, já už ani nevidím, smrdíš. Ok, vypadá to, že... Tady nic dalšího není. Ty vole, já nenávidím, proč tohle dělaj? Ty vole, prostě, proč? Proč vás ještě šikanujou víc? Tady jste všem akorát prosrandu, valvečákům. Ne, blbej, blbá stěna. Tak good. To je, jak já jsem vyšší, než reálně jsem, to mě dost štve. Ale já zkusím jenom schválně tuhle tu krabici. No, I can do shit.
Dobře, hele, nalákáme si ho sem, ať mě potom nepřekvapí. Páje. Možná mě překvapí i tak, ty vole. Tady je. Tam tím směrem. Tam tím směrem. Srejt. Já jdu do háje. Blbej Jeff, cípni. Haha, máš to, trubo. Víš, já tohle čas tak nesnáším. Ty vole. Proč to Valve dělá? Proč? Ah, energie. Viděl jsi to, ty Joudo? Ale už nebudem potřebovat. Hehe, energie je tu. Nice. Oh, good. Good. Jdeme otevřít tenhle zatracený vault. Finally! Když ten Jeffek nesnáší zvuky. Když nerozbíj mi to hlavně. Ty blbče! Jseš se sebou spokojený? Jseš se sebou spokojený, ty blbej? Ty blbečku? Víte, co je tady to? To je drtič odpadu. Myslím si, že Jeff se tam chce jít podívat. Ty Joudo. Ty blbe. S Bohem. Haló? Je tam někdo? No, zcela jistě se tam nikomu něco nezdá. Hele! Rozbijím tady flašky. Chceš se podívat, co se tady děje, co? Chceš zjistit, co se tu děje? No, jak se nám vteká. Tady máme jakési tajemné tlačítko. A tohle to jsem neskoušel ještě, ale sadím se, že to drtí odpad uvnitř kontejneru. S Bohem, Jeffe! Udělal si moc problémů! Já jsem vyšší v téhle hře, než jsem reálně. Dejte mě pokoj. Oh. Ano, drtí to skutečně odpad. Jeff, are you okay? Jeffičku, jsi po... Ty vole! Z toho hajzla pořád ještě prská. Ty, ale ono to vypadá, že to ještě rozchodí možná ten byl, protože ono to pořád tak jako nějak pluzuje. To ti patří, ty chuju. Ha! Vodka! Yes, počkej, musím vyzkoušet, zdali skutečně ještě jde likvidovat i flašky, když to tady uvnitř. Tady to možná nepůjde znova, co? Jo, jde! Nice! To je dobrý drtič. Kvalitka. Tak ale, takovýhle detail. Plus.
To je vůbec ten blbec přišel. Ale vezmeme na cesty, to se bude ještě hodit. No čus! Oh, what did you do to Jeff? Yeah, I trapped Jeff in a trash compactor. And then I crushed him. God damn! Well, I hope you came across some of the good stuff. See you around! Okay, the coast is clear. Time to get that plug open so we can get through those tunnels. Very nice. Very nice, máme to teďka zpřístupněný, takže let's go. Když toho joudu nerozdrtíte, tak se strašně vsteká v tom kontejneru, když tady to otevíráte. Ho ho ho. Už to máme skoro otevřený. Oh. Oh. To je volt tohlento. Good news. That tunnel heads to the vault. Great. Also, a little heads up. I think the tunnel is full of antlions. Just in case I cut out permanently. Antlions. Yeah, you know, aliens with stabby legs. Oh, yes. And very small, like ants. No. Like tiny little lions. No, that's not them. These ones are pretty dangerous. Right, well, whatever they are, they're down that tunnel. Yep, off I go. What? Hele, já když mám páku, tak já mám hroznou sílu. Do prčic? Pane Combine, vezmeme si vás do tunelu. Vy půjdete se mnou, pane. Whoop. Ano, ano. Správně, tam tím směrem. Ty vole, tady to je jedna velká noha Antliona, kterýho si můžete pamatovat z Half-Life 2. A jsme se s ním setkali poprvé. Takový kobylky, tohle to je prostě jejich noha. Já nevím, jestli to zvětšili, nebo jestli to v tom VR-ku vypadá opravdu o tolik větší, ale já když jsem tohle viděl poprvé, já jsem nevěřil tomu, že to může být Antlion. Fakt ne. To je too big. Počkat. My tady máme nějakýho judu, který chce jít s náma do sklepa. Že vy chcete jít se mnou do sklepa, pane, že jo, že je to tak, čili já si ho tady podeberu v rozkroku. A! Oh, výborně, vyloupili jsme ho jak mandarinku. Tak pojďte, pane. Ne! My vás jsme vás do toho voltu. Vrať se! Ne! Alix, do prčic. Fajn, vezmeme si tady toho na cestu. Ty vole, jak to? O, nádhera, to chceš. Takže, kdyby náhodou to tady bylo někde, já nevím, zasypaný třeba, tak už se vlastně nedostaneme, jo? Dobře, tohle bude asi nadlouho, kašlem na to. Hele, on je pořád nasvícenej. I see now. Když jsou to předměty zvenku, tak si nás počítá, že ono na ně svítí světlo zvenku. A takže jsou tady vlastně zabagovaný, protože pořád svítěj. Wow, to je divný. Co? Asi nikdo nepočítá s tím, že nějaký Yoda vezme nohu tady toho chujaře a vezme sebou si jednoho kombajna na cesty. Vypadá to tady jako pěkně ucpaný odpad, pojďme ho zkusit protáhnout. Jaká škoda. Wow, to je hezký, výtučně tohle to seberu domů, to se mě bude hodit. Tak. Ou. Luty. You know, I hope you appreciate how much of a pain in the butt it is carrying this vodka around. Oh, you have gone above and beyond with what you've got there. It's reckless, excessive, and deeply appreciated. Oh, I'm
taking one of these for myself. Ona reaguje na to opravdu, že mám v obou rukávech vodku. Hezky pěkně. Takže jedna Krastel nám děkuje za to, že mu neseme vodku taky a zároveň druhou si bereme k sobě. Ale Alex, pokud vím, tak tobě je 19. V Americe se tady to nesmí. Co vidíš ty kamero? Co vidíš? Ty prdlajz vidíš? Jsme na tom s rezinkem 30. To se něco postaví. To se něco postavíme ještě. Tak co, dostaneme už ten zásobníček tady do toho? Mohli bysme. Tak jo, hele, on je fakt dobrý. Pam, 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 pam. Jo, resin 0, ale z té jsem ještě vytáhnul jeden. What the hell, game? What the hell? Najdeme si tady ještě nějaký lootešky. A tady je další. Nice. Zase jsem rezinem našel další rezin. Ještě tak geniální. Ah! Check this out. Check it out. My gun just keeps getting better and better. You know, Russ, technically, I don't think there's a whole lot of your gun left anymore. I'll tell you what, let's put that idea on hold for now. We can chat about my gun when you get back. No, tak koho to teda bude zbraně? Já mám takový pocit, že už jsem si to ale zasloužila. Protože už z té zbraně skoro nic nezbylo, co byla původní. Každopádně výhoda tady toho je, že jakýkoliv zásobník, co vy teďka do toho vložíte, tak on se začne loadovat tady do toho. To znamená, že už nebudeme dropovat poloprázdné zásobníky. Jdeme dál. No prčic, zase nějakou energii? Trhni si. Kde je ta blbá energie? Ah, tak já jsem se nepodíval do celé místnosti, jo. Alright. Hele, počkat, zahrajeme si takovou hru, jo. On se to otevře. Otevři se. Tak, dobře. Ještě jednou, I got this. Já jsem profík, já vím, co dělám. Nice! No tak. Si myslím. Na mě si tak nepřijdeš, blbá žárovko. Oh. Yeah. Oh no, dead. That's an antlion, Russell. That's an antlion? Yes. So you do know what antlions are. Yes, they're leggies. On jim říká noháči, tak nějak jako v překladu. To jsou naše antlioni. Jsou mnohem větší, prostě neříkejte mi, že v Alpha Vivojce byly takhle velký. Tohle není možný. Co ty? Co si o tom myslíš ty, ha? Velký neřácký parchant. No prostě... Prostě těžký, fuj. Hnus. Ah. Oh. To je poprvé, co vidíme turety v Half-Life 2. Teda, turety z Half-Life 2. I want to touch him. No touching. Víte, kde jsme? My jsme v zoo. Nice. Tady mají všechny ty zvířátka. Podívejte, dokonce tady chovají i vlastní headcrabu spáky.